Takže my se hlásíme zpátky z brněnského pavilonu C. Já už tady mám vítěze turnaje Call of Duty 4. Je to klan Esuba a já podám kluku mikrofony, aby se vám představili a řekli o tom, jak se jim tady hrálo na tom dnešním turnaji, respektive i včerejším. Takže zdravím, já jsem Tomáš Janšta, můj nick je Nio. No a turnaj byl parádní, organizace skvělá, dal by si to srovnat se zahraniční lankou, jako paráda. Tak taky zdravím, já jsem Blažek Lukáš, ve hře mě můžete potkávat pod nickem Laker. Turnaj byl dobrý, ještě tady pár chvíček určitě bylo, ale to na každý lance vždycky se něco najde a v porovnání s těma zahraničníma já si myslím, že v pohodě. Dalo by takový, kdyby to bylo každý rok, jak je to paráda. Tak já se jmenuji Ladislav Dintár, hráči mě znají jako Nudláka a tenhle turnaj jsem adminoval vlastně jako hlavní admin. Čau, já jsem Smoke a spolu komentoval jsem tady s Nudlem tady to finále Call of Duty 4, kromě toho, či jsme tady měli i exibice Wolfenstein Enemy Territory a War Team Conflict. To je výborný, že Smoke si vždycky ohřeje svoji polívčičku, fakt super. Kluci, vy jste říkali, že teda ta organizace je srovnatelná. Jak dlouho Call of Duty hrajete, když jste se k němu dostali od toho posledního dílu, nebo už jste začínali i dříve? Tak vlastně Call of Duty hraju od samého počátku, začínal jsem zhruba 4,5-5 let zpátky a jedničkou a takhle jsem šel přes všechny ty díly až ke 4. No. Tak já jsem začínal taky tak nějak v jednice, ale spíš až ke konci a nejvíc jsem hrál tu dvojku a pokračuji až doteď a uvidíme, jak to bude dál. Tak já jsem se turnaje neúčastnil jako aktivní hráč, turnaje jsem adminoval. Je to asi díky tomu, že se na scéně pohybuju opravdu od začátku Call of Duty jedničky, s těma hráčema se znám s většinou osobně a myslím, že mi ty hráči věří a snažil jsem se udělat maximum pro to, aby ten turnaj probíhal podle harmonogramu bez problémů a co nejvíc těm hráčům vyhovět. Tak já bych se rovnou kluku zeptal, jak se jim vlastně hrálo. Dneska odehráli dva zápasy z Neofight, nejdříve prohráli 13-10 a poté zvítězili na Crossfireu, která je jejich mapa. Chtěl bych se zeptat zvláště na ten okamžik, kdy tam řešili situaci 2 versus 1 a dva hráči ESU by se tam zabili na vlastní granát, jestli si kluci na tuhle situaci vzpamatujou. No a tak hlavním aktérem jsem byl já vlastně, když zbývalo asi 8 vteřin do konce a tak nějak jsme tady s ním ho chtěli pro sebe každý a jak si jsem s tím granátem jsem to nějak dobře nevypočítal a dopadlo to tak, jak to dopadlo, no, ze situace 3-1 vlastně na 2-1, já jsem pak zabil sebe i tadyhle Nia, další bod pro Neofight, no, ale jinak pohodovej zápas. No, tak Laky to dokonale popsal, no, směšná situace, k tomu víc není co dodat. Tak já si myslím, že v dalších hrách není nouze o takovýhle, řekněme, kiksy nebo srandičky. Chtěl bych se ptát, vy jste teďkon vyhráli první místo, určitě gratulace. Máte v plánu nějaký další lanky do budoucna, buď tady v České republice nebo v Evropě? No tak bylo nám slíbeno, jako, že když podáme dobrý výsledek na Invexu, což je samozřejmě první místo, tak budeme se domlouvat, co a jak dál, tak nejvíc pravděpodobnosti asi je lanka v Holandsku. Tam bychom se měli asi 100% podívat. Tak určitě, jak řekni, jo, tadyhle pan manažer nám přislíbil, že pokud fakt zahrajeme dobře, bude první místo, tak se snad podíváme do toho Holandska na tu CDC v 5, nebo v 5 asi v pořadí. Tak teď už je to tady na něm, no, tak uvidíme. No já se ho slova určitě dostojím a kluci se určitě podívají nejen na tuhle akci, ale budeme navštěvovat ty zahraniční turnaje dál. A kdybych měl srovnávat tady ten turnaj jako VGT s těma zahraničníma, tak nevím, jestli jsem ta pravá osoba vzhledem k tomu, že jsem turnaj adminoval, ale domnívám se, že organizačně to nebylo tak špatně zvládlý, Tombr to měl všechno vymyšlený, pódium fungovalo, počítačů měli kluci dost, to znamená, že když nějaké nefungovalo, mohlo se to vyměnit a až na ty ceny, které se tady trošku lišily, jedná se pouze o hardware, kdežto na těch zahraničních turnajích jsou ceny v penězích a jdou až do stovek tisíců, tak bylo to určitě srovnatelné a organizačně dobře zvládlý. Myslím si, že tato akce se docela povedla, i když to bylo náročné. Ještě bych využil tuhle situaci a zeptal bych se kluku, co říkali na Call of Duty 5 a jestli se budou aktivně věnovat i této nové hře, která teď bude vycházet, nebo zůstanou u Call of Duty 4, což by určitě jejich fanoušky zajímalo. No, tak to je složitá otázka v tuhle chvíli. Nikdo neví, jak ta COD 5 bude vypadat. Plno lidí, co vidělo videa, tak ví, že to je vlastně hodně srovnatelný s tou 4. Bude tam hodně těch SMG a to není moc dobrý pro ty hry a uvidíme, co tomu dodá. No, měly by tam být pušky, snad to bude víc voskrutá hra, uvidíme, no, nevím.
Tak já osobně bych řekl, že na COD5 nejspíš přecházet nebudem, ale kdo ví, my se řídíme podle sponzorů a podle vlastně Evropy, podle zbytku Evropy, tak uvidíme, necháme se překvapit. Dobře chlapi, já bych vám chtěl poděkovat za rozhovor, nám už tady svítí světílka, že přetékáme do basketbalu, okřídlená to věta. Na druhé straně za náma už na vás čeká pódium a předávání cen za první místo. Já vám teda blahopřeju k tomu prvnímu místu, skvělý výkon a máte teď volný prostor, můžete pozdravit kohokoliv, zkázat cokoliv, je to jenom vaše. Tak chtěl bych pozdravit mámu, ne, prdel, tak zdravím všechny fandy a předávám Lukášovi. Dík tome. Já nevím no, tak ahoj mami, babi, tati. Ne, no, já k tomu nemám co říct. Tak já děkuji svým svěřencům za to, že nám poděkovali a díky za rozhovor. Já taky děkuju a hlavně díky Asusu, Microsoft a Intel za tuhle podařenou akci. Možná mohli ještě probrat prostě ten klan, jaký to je.